Tak a teď se blížíme na největší vychytávku Val d'Isère, nebo Espaskil. No ještě udělal pohled do zádu taky. Hele, jak to budeš chtít vypnout, to bych pak řekl ti, ať ten prst toho sundáme. A nejde baterka těsně předtím. Ty vole, to on se držel zase. Tam do toho foukne to světlo. Ty krávko, ty vole. Horská dráha dolů. Až tam do těžkou. Stále náš ledovec. Voorbij van